Takže dobrý den. Až doteďka jsme se bavili o tom, jak zdigitalizovat analogový signál, tedy jak převést analogový signál na data. Dnes se budeme bavit o tom, jak udělat operaci přesně opačnou. To znamená, jak z přicházejících dat zrekonstruovat zpětně analogový signál. Zařízení, které se na to používá, se nazývá DA převodník, tedy digitálně analogový nebo hodně česky číslicově analogový převodník. Ten pojem jsme měli hned v úvodní kapitole. Schematickou značku jsme také měli v původní kapitole. Je to takové to prasátko, podobné jako ADC, akorát je v něm napsáno DATS. Zleva přichází data in a doprava odchází nějaký analog out. Tak, jak by takové zapojení vypadalo? Tak já, abych nezdržoval, tak jsem si ho tady už připravil a podíváme se na ten nejzákladnější, takzvaný paralelní DA převodník. Paralelní DA převodník je v podstatě součtový zesilovač, vstupní odpory do invertujícího vstupu, odpor zpětné vazby, tedy klasické invertující zapojení a my na ty vstupní odpory připojujeme referenční konstantní napětí pomocí řízených spínačů. Těmi řízenými spínači budou nejčastěji transistory MOSFET, takže tady budou nějaké ovládací přívody pro ty řízené spínače. Můžeme si označit tohleté takzvaný MSB, tohleté LSB, je to od most significant bit, anebo least significant bit, tedy česky nejvýznamnější bit a nejméně významný bit. No a jak se tohleto bude chovat? Tak zase si to uvedeme na příkladu. Řekněme, že referenční napětí bude 8 voltů. Příčíselný příklad budu malovat modře a budu ho malovat s takovými čísly, aby bylo na první pohled zřejmé, jak to funguje. Příklad. No, já tohle kousek odtrčím ke kraji a podíváme se na tabulku, co tam budeme pouštět. My víme, že zesílení invertujícího zesilovače AU je minus R2 QR1. V našem případě R2 je tenhle odpor a R1 je tady příslušná paralelní kombinace těch odporů, jejich spínače jsou sepnuty. Tedy můžeme napsat, tohleto se rovná U2 k U1. U2 je analog out a U in, nebo U1 je UREF. Tohleto je analog a tohleto je UREF. Takže bych mohl napsat, že U analog out se rovná minus R2 QR1 krát UREF. Kde tohleto je R2 a tohleto je R1. No a my si teď uděláme tabulku, kde budeme dodávat různá data od 3.0 až po 3.1. Jsou tam tři vstupy, tedy se jedná o 2/3, tedy 8-bitový 2/3, 3-bitový převodník, který tedy má 8 úrovní 0 až 7 nejspíš. Tak já tohle to zmáznu a podíváme se na tu tabulku. Data in. No a tady budou postupně data od MSB 000, LSB 001 a tak dál. Tak, máme tady celou tabulku všech 3-bitových čísel a podíváme se, jak to dopadne
tady s napětím. Řekněme, že nebude sepnutý žádný ze spínačů. Pokud není sepnutý žádný ze spínačů, tohle bude analog out, nebude-li sepnutý žádný ze spínačů, tak samozřejmě výstupní napětí bude nula, protože tam nic nevede. Pokud sepneme spínač první u LSB, tak U2 nebo U analog se bude rovnat minus R8R minus R8R krát UREF a to se rovná 1/8 minus 1/8 UREF a to je minus 1/8 krát 8 voltů minus 1 volt. V případě, že tam že sepneme napětí na druhý, tedy tento bit bude jednotkový, tak je to 1/4. Takže je to minus R4R krát UREF. No a to se rovná 1/4 z 8 voltů jsou minus 2 volty. Bude-li sepnut ten čtvrtý řádek, tak máme sepnuty tyto dva odpory. Tedy bude tam minus R lomeno 4R, tedy minus 1/4 plus 1/8 UREF. 1/4 jsou 2/8, takže to máme 2/8 a 1/8 jsou 3/8, tedy minus 3 volty. A takhle budeme postupovat. Pro 1/0/0 je sepnut odpor R, takže tady to je minus 1/2 UREF, což jsou minus 4 volty. Bude-li sepnut 1/0/1, tak to bude 1/2, tedy 4/8 plus 1/8. Takže minus 1/8 plus 4/8 UREF. No a to se rovná minus 5. Další případ je, že budou sepnuty 1/1/0, tedy to budou 4/8 a 2/8, tedy 6/8. Minus 1/2 plus 1/4 UREF. No a to je 4 2/8 a to je minus 6. No a poslední je, že budou sepnuty všechny tři spínače. Ty odpory jakoby budou paralelně sečtou se zesílení od všech odporů a bude to tedy minus 1/2 plus 1/4 plus 1/8 z UREF. A to je minus 7 voltů. 1/2 je 4/8 plus 2/8 je 6/8 plus 1/8 je 7/8. Takže vidíme, že tím tříbitovým převodníkem jsme byli schopni čísly od 0 do 7 v binární podobě vyjádřit za předpokladu 8-voltového referenčního napětí napěťové hladiny od 0 do minus 7 voltů. Pokud bychom chtěli mít od 0 do 5 do plus 7 voltů, musel by zatím být ještě invertující zesilovač se zesílením 1. Takže takhle vypadá paralelní DA převodník. Tyhle ty paralelní DA převodníky se vyráběly a stále ještě vyrábějí ve formě integrovaných obvodů, zcela běžně 8-bitové, ale existují, jsou relativně drahé, používají se v nejdražších high-endových CD přehrávačích, existují 16-bitové DA převodníky postavené na tomto paralelním principu. V současné době ve většině zařízení typu zvukové karty, telefony, fotoaparáty, DVD, Blu-ray a CD přehrávače, televizory a cokoliv jiného, se tyhle ty převodníky nepoužívají, používají se pouze v drahých zařízeních. Dnes se běžně používají převodníky 16 až 24-bitové sériové. Takže se podíváme na sériový
DA převodník a sériový DA převodník funguje přibližně tak, že binární data v tom základním nativním binárním formátu převede na něco jako pulzně šířková modulace. Takže tadyhle se nějaký data in. A následuje převozník binár na PVM. Pokud máme PVM, tedy pulzně šířkovou modulaci, tak pokud tuto modulaci zintegrujeme, tedy v podstatě odfiltrujeme filtrem relativně nízkého řádu, tak získáme ekvivalent napětí odpovídající těm vstupním datům. Takže tady bude nějaký integrátor nebo dolní propust. A tadyhle je analog out. Musíme pracovat s relativně vysokou frekvencí PVMky kvůli tomu, aby nám stačila propust nízkého řádku, čili na vysoké frekvenci. Je to v podstatě ekvivalent těch sériových sigma delta AD převodníků, kdy my to všechno v podstatě oblafneme tím, že budeme pracovat na velmi vysoké frekvenci, tudíž na frekvenci mnohonásobně vyšší, než je maximální frekvence použitelného signálu. A proto nám k odfiltrování této velmi vysoké frekvence stačí filtr relativně nízkého řádu, prvního, druhého, třetího řádu. Zatímco kdybychom pracovali na vzorkovací frekvenci podle Shannon-Kotelnikovy věty zhruba na dvojnásobku maximální frekvence, tak bychom tuto frekvenci museli odfiltrovat filtrem velmi vysokého řádu, což je konstrukčně komplikované a tím pádem i nákladné. Takže v současnosti se v podstatě všude setkáte se sériovými DA převodníky integrovanými ve zvukových kodecích, ve zvukových kartách, v telefonech a podobně, jak už jsem říkal, které v podstatě pracují na velmi jednoduchém převodu nějakého formátu dat na jiný formát dat a ten jiný formát dat se na analog převádí pouze tím, že se to v podstatě odfiltruje nebo v lepším případě je zatím jednoduchý integrační zesilovač. Děkuji za pozornost.